Nazdárek lidi, moje jméno je Skeleton, zdravím vás u mé nové série z Game Manie. Game Manie bude založená na tom, že každý týden vyjde jedno video z jedné internetové hry. Takže názvy vám číst nebudu, dá se mi to jako zbytečný a vrhneme se na tady tu hru. Tak jo. Tady to se ovládá, myslím, že šipkama. Ano, šipkama, to je jednoduchý. Vždycky úplně základ tady těch her. A asi vidíte, že se jedná o to, že utíkáme před nějakým hnusným býkem, který nás chce sežrat. I když to je úplná blbost, ale jako chápete. Nebudu vám říkat přesně, co se děje. No, tady to se budu pokoušet vydávat každý týden. Pokusím se každou neděli. Ale neslibuju to. Protože jsem docela o víkendech zaneprázdněný a přes týden nemám čas. Takže, no. Chápete mě. Takže druhé kolo. Půjdeme do Německa. A nebo sem. Ale do sem. V Německu totiž teče bir proudem. Pro ty, co nevědí, co je bir, to je pivo, jo? Pro ty, co to nevědí. Ježiš, nějaká ženská obtloustlá a běhá tak rychle. Je rychlejší než já, možná i. No ne, není rychlejší než já, ale je hodně rychlá, protože je tak tlustá. Já nepiju bir, já piju limo. Jestli to neneseš limonádu, tak nic nepiju. Dobré, tak další. A jdeme do Velké Británie. To je nějaký hnusný, vymrštěný. What? Wow. It's very těžký. It's no. Tak, dělej. No, mě nejde, yes. Ne, to je fajné. Co to bylo za chycení? What? On mi prostě tam skučil, serval mi z toho dolů a fuck you logic. Jedem, tak pojď. Potíkáme před nějakým vybaštěným strážníkem, který o nás ani nic neví, ani neví o tom, jak jsme slavní. Prostě utíkáme před fanoušky. What? Já se toho bojím. To tady jde. A tak ještě jednou. Pro změnu mě chytil znova. Prostě Skeleton to vůbec neumí hrát. Mě prostě nechytneš. Zajímavé, jak se dostanu přes tu džuzu. Haha. To jen čekal, že jo, takhle to vydáme. Hop. What? Kde se tam vzal? OK, tak ještě jednou. Já už toho nemůžu. Tak pojď. Hop. To hajzlu. Jaký hnusný meštěnec strážníkovitý nás tady nahání. To není dobrá zpráva pro milovnice strážníku, protože já strážníky teda nemusím. No, tak jako. What? Jo. Bože. Nezbývá nám nikam jinam než sem. Ježiš. Jsme kde? Já v Rusku. Poznám kozáka, to pozná kde kdo, ale umí taky kde kdo tancovat jejich taneček.
třeba třeba vás to někdy i naučím, ale pak to ve videu tady tom nebudu předvádět, protože už jsem trošku vytentovaný z toho, že by ten strážník před pár minutami furt chytal. To jako dělal. Dobře, asi chápu, že musíme jít potom. Kur... A to si ze mě dělá prdel, ne? Si mě někdo dělá prdel. What? Jakože má takový vysoký. Dobrý. Hej, to by docela vyšlo. Kurva. Dobrý. No problem. A poslední level. A po levelky typuju, že běžíme zase proti Píkovi, že? No jistě, že bych teďka bude milionkrát rychlejší, než byl předtím. Milionkrát těžší jumpovací překážky. Je to dost nepříjemné. Ne, vy debilové, puste mě. Stejně to nikoli neodečete. Co to možná zvládnou. Puste nás, my chceme jen utíct před Bíkem. Pojď, ne, kurňa, sakránská práce, to je náhoby. Nechtěl jsem říct náhodu, nejsem zase tak sprostej, jste si mysleli, že? Do příštího videa mi dejte prosím pod komenty návrhy, jak bych se měl ve videu zdravit a jak loučit, protože nechci nikoho kopírovat a chci, aby mi si někdo pomohl, protože já jsem naprosto neschopný. A dojdeme k ní, ale jo. No, takže to bylo pro toto video asi všechno, takže zatím do další Game Manie. Čau.